zkouším systém dračí ochrany. Jo, paráda. Co když se objeví? To by bylo skvělé. Milujeme draky. Chrlí oheň? To někdy ano. Drápy? Ty mají. Co to máš s nohou? Co takhle ukázat dětem, jak se lidé a draci zpřáteli? Tohle představení mě fakt dostalo. Škyťa, to jsi udělal ty. Ne. To je nádhera. Jak vycvičit draka. Návrat. Na Štědrý den ráno na Déčku.